jest u Kościanów. Samozřejmě vítáme lidí ze silnic. Takže tady máme to překvapení, motorkáře, lidí ze silnic, toho, co je nejblíž, Míru Kláska, regionální ředitel, to si poznáte, protože to je každý rok a on se ještě přijde s kamarády, nemá cenu, abych mluvil já, já mu předám mikrofon. Máme tady několik dětí z dětského domova Kukla Nešku, kde jsme patroni, měli by tady být na ty děti, děti tady jsem jel. Chodíme na pivu a dáváme jim dárečky, staráme se o ně a jsme rádi, že... Jdeš tam blíž kusa. Rytířský děti, dětský hodnou a Dubá Reštná. Ahoj! Ahoj! Zdraví vás, Košťálov! Tak. Takže ještě jednou vítáme lidi ze silnic a uděláme v těžiště nějak předstoupit. Dětma, svítí zema. Díky, ahoj! Tak jsou tady připravený samozřejmě dneska nějaký hry o určitý ceny. Můžete samozřejmě soutěžit. Mám plnou baterku. Prosím! To máte tak? Jak to prosím? Nemám prosím! Jak to prosím? Mám.
jasně, jak vej. Pozval. Já jsem slyšel, já to říkáš. Výborně. Tak jdem se zeptat digitální časomíry. 25.54. 25.54. Honza Rytíř. Honza Rytíř. Nemám vás rád. Tak Honza od Rytířů vyrazil se svojí javou na trať. A požel byl zřejmě špatně umístěn. Od té doby, co řekl, že se může najíždět na kužele, tak ti, který je bebou, stečí. Ha, zkrátka. Tak, dobrý. Za zkrátkou. Ne, to má ode mě tu trasu na tady je to. Ne, tam je. A dej to. Jasně. Ty vole. To se bude chránět úplně. Čas 19.55, nejlepší čas, Filipe. Šampáňu. To bych prostě... Časem 19.88. A na třetím místě Marty Rytíř. Dáme nějaký rovný ceny, vydržte chvilku. Časem 19.88. A na třetím místě Marty Rytíř. Dáme nějaký rovný ceny, vydržte chvilku.
Vlech máš party, to no, kapalo z vrchu všechno, vole, já říkám, já pijím utéč, už se nedá nic. Ne, já si říkám, já musím utéct, vole, dělej běž, vole. A to už to hořelo, to hořelo. Hele, to ještě jsme měli napřed. Tadyhle prožitnu, ty vole. A ono to bylo málo, já jsem to ještě roztrhával. A teďka ještě stačí, já bych to prožitnu. Hele, já si jdu dát, je ta vodka. Musíme do ruci, ty vole, hoši. Já jsem se klepal jak slup, děkujeme a potraviny u Jakuba. Tak jo, jsou... soutěžit, nebo všichni. Jsou soutěže, ale získáváte nějaký body na těch soutěžích. No, na štákání na rampě. Na potom nějakou soutěž. Mohličko, dlouho.